Krásné ráno, krásné dopoledne, odpoledne, večer, kdykoliv nás posloucháte. Já už jsem na svém typickém místě a to znamená, že tady dneska mám hosta. Dneska nás svojí návštěvou poctil Tomáš Konrád. Moc tě tady vítám, Tome. Děkuji, Áďo, moc rád jsem přišel. My jsme moc rádi, že jsi přišel. A Tom je náš coach, našeho týmu, ale je to coach tady u nás v Team Akademia Prague na inovativní podnikání. A Tome, já tady hostům vždycky dávám na začátku takový medailonek, aby se představili a aby řekli vlastně, co oni sami o sobě chtějí říct těm posluchačům, co tobě přijde důležitý, aby posluchači o tobě věděli. Tak ahoj, já jsem Tomáš a jsem týmový kouč. Tak jo. Překvapivý, veď? Tome, jak jsi dostal k roli kouče v Team Akademii? To je docela zajímavý příběh. Já jsem se během svých studií, tak jsem prošel volitelný předmět podnikatelské dovednosti, který tehdy vedl náš otec zakladatel Vašek Švec. Ahoj Vašku. A to jsem zpětně zjistil, že právě ten předmět fungoval jako takovej pivot k Team Akademii, kde testoval ty vzdělávací systém, jak podle kterého Team Akademia funguje. A možná to bude i důvod, proč ten předmět byl jeden z mála, nebo možná jediný, který mě fakt jako během mých studií bavil. A to až do takové míry, že jsem potom v jedné hodině za Vaškem přišel a zeptal jsem se ho, jestli bych u něj mohl psát bakalářskou práci. Takže takhle začala nějaká naše první spolupráce během těch mých studií a myslím si, že ta práce byla velmi vydařená, takže jsem na ní potom chtěl navázat i diplomovou prací. Ta si myslím taky se vcelku povedla, právě Vašek díky tomu byl u mýho absolvování. Když jsem potom odešel, tak nevím, jestli to bylo právě třeba průběhem té naší spolupráce na těch závěrečných pracích nebo tím tématem samotným, protože jsem tehdy psal o strategickém rozhodování na základě nově získaných znalostí nebo informací. A tak mě oslovil s pracovní nabídkou, jestli bych chtěl dělat týmového kouče. A já jsem teda v té době neměl úplně představu, co přesně to znamená. Ono, že týmových koučů jako v takovémhle kontextu tehdy v Česku ani v Praze vlastně nebylo, protože náš obor byl vlastně první jako průkopnický. Takže jsem tu práci přijal a přiznám se, že to bylo ze začátku spíš ze zvědavosti. Mm-hmm. Ty jsi vlastně nastoupil někdy v době, kdy se Team Akademia teprve rozjížděla tady v Praze? To bylo v době, kdy poprvé byla Team Akademia Full House, když nastupoval třetí ročník, takže ten třetí rok. Jak ji vnímáš od začátku do teď změny v tom, co se tady všechno událo? Je znát, že na tom začátku, jak právě ty procesy nebyly úplně nastavený a víceméně hodně věcí se objevovalo jako novejch, bylo potřeba vlastně nastavit z začátku, tak teďka už máme, i když je to 2 roky, 3 roky, 3 roky zpátky, tak už máme trošku nějaký procesy jako nastavený a když se objeví situace, tak můžeme stavit třeba na nějakých precedentech, protože už se to jako objevilo. Vnímám to tak, že až teď se vlastně stáváme jako tou skutečnou učící se organizací, že už stavíme na základě těch zkušeností, které máme a i si dokážeme mnohem líp představit tu budoucnost, která může v TAPu být kolem nás v Praze ve světě. Ty už jsi ostřílený kouč tady v Team Akademii, už jsi odvedl jeden ročník ke státnicím a teď vlastně máš druhý tým Univave. Mimochodem z Tomova týmu Gimme Teamy jsme tady měli Simču Špádovou, měli jsme tady Krištofa Kuptíka, měli jsme tady Ondru Zákoru. Doufám, že jsem na nikoho nezapomněla. Aha, mám takový pocit, že jsem viděl, i Bejty tady byla. Ano, ano, ještě tady byla Bejty a to bylo všechno krásný, perfektní epizoda, takže si určitě poslechněte, jsou hrozně zajímavý. Takže to jenom, abyste věděli, koho Tom takhle hezky u nás si tady odchoval. Já chci jenom říct, že na ty lidi jsem ohromně pyšnej. Oni odcházeli teďka květnu, státnicovali. Já si vzpomínám na ty začátky, když jsme se poprvé viděli na první training session a já jsem vlastně v té době moc jako nevěděl, co očekávám, do čeho jdu. Takže jsem tak trošku vařil z vody, ale mluvil jsem jako od srdíčka v tom, že v průběhu těch 3 let je chci dovést k tomu, aby získali takové znalosti a dovednosti, aby mohli být v životě opravdu jako šťastný, bohatý a úspěšný. A teďka, když jsem je viděl odcházet, tak je to fakt znát, jak dospěli. Myslím si, přijde mi to tak, že opravdu jako jsou šťastný a
úspěšný a bohatý, nebo aspoň jako ví, co je udělá šťastnými, bohatými a úspěšnými. Ty říkáš, že vidíš, jak oni ti vlastně takhle po těch 3 letech jako vyrostli a dospěli do toho, co vlastně ty jsi si pro ně představoval. Teď jako parafrázu. Ta moje otázka měla směřovat tam, jestli vnímáš i ty za ty 3 roky, jak jsi se s nima posunul. Vlastně, že i oni si vlastně částečně vychovali tebe, že jo, jako kouče. Jo, to bude pravda, my jsme vlastně vyrůstali spolu, protože oni nastoupili do prváku a já jsem tady byl první rok. My jsme fakt jako celou tu dobu procházeli spolu. Oni nevěděli vyloženě, do čeho jdou, já jsem taky moc nevěděl v té době. Takže v průběhu těch 3 let jsme hledali ty svoje silné a slabé stránky a hledali jsme to, jak to spolupráce může jako fungovat nebo jak nefunguje. A musím říct, teďka když přišel Univave, tak už jsem nějaký ty zkušenosti měl a mohl jsem právě přesně jako stavět na těch precedentech, takže už od začátku jsem měl jako nějaký jasný očekávání, zatímco s Gimitymi jsme to právě budovali za toho pochodu. Tady v tým je víc koučů samozřejmě, každý tým má svého kouče, různě se proměňují, i vlastně chodíte na různý, vlastně k jiným týmům, na jejich TSK, u nás tak několikrát byl. A je znát, že každý kouč má velmi svůj styl, má jako nějakým způsobem, jak to prostě vede, jak je to jemu komfortní a snaží se právě žít s tím týmem. Co je pro tebe ta cesta k tomu zůstat osobitej a vlastně se nenechat třeba strhnout tím, že tam ten kouč to dělá jinak, tak to asi má být. Zůstat jako sám sobě jako věrnej v tomhletom smyslu. Já osobně si myslím, že můžu říct, že s tímhletím úplně problémy nemám. Já se hodně zajímám o to, jakým způsobem vedou training session nebo i individuální koučování ostatní kouči, nebo to, jaký je jejich pohled na ten rozvoj učení nebo třeba podnikání, ale čerpám z toho věci, které potom používám sám, takže myslím si, že tohle mě vyloženě jako neovlivňuje, anebo když třeba ty věci, o kterých mluví ostatní, rád zkusím a udělám si na to vlastní názor. Mm-hmm. Máš nějaký vzor v koučování, ať v týmovém nebo individuálním? Ono, ze začátku pro mě byly samozřejmě velkými vzory Vašek a Jana Švecovi. Ahoj, Jani. A právě jak jsem o tom mluvil, vlastně teďka já se snažím spíš být vzorem sám sobě. Mm-hmm. Nejsem úplně vyloženě ten typ, který se právě jako ohlíží na druhý. Rád se jako přiučím, rád se inspiruju, ale čerpám tohle hlavně jako pro sebe. A takže snažím si budovat právě nějakou ten svůj přístup během toho, co ho objevuju, ale vždycky je můj. Moc hezky, to je super. A tady máme spoustu hodnot tým akademie, který vyznáváme. Už jsme tady určitě nějaký zmiňovali v různých epizodách a můžete si s tou udělat takový hon na kešky a sbírat různý hodnoty, které jsme kdy řekli v nějakých epizodách. Co bys řekl, že jsou pro tebe takový ty top hodnoty, co bys jako vypíchnul, když se tě někdo zeptá, jaká je Tymi akademie? Jaká je Tymi akademie, nebo jaký jsem já? Myslela jsem teďka, jaká je Tymi akademie. Jo, já jsem byl... Ale klidně se můžeme ještě chvíli bavit o tobě, klidně mi řekni, jaký jsi ty. Já jsem se připravoval na to, že se bude právě na ty moje hodnoty, ale stejně i tak si myslím, že jdou docela dost jako ruku v ruce. Mm-hmm. Třeba mojí velkou profesní, ale i osobní hodnotou je respekt, nějaká ohleduplnost nebo tolerance. Tohle je přesně i způsob, s jakým pracuju se svými týmy. Dalšími hodnotami Tymi akademie, tak jsou rozhodně nějaká týmová spolupráce. Tohle si myslím, že právě přesně podporuje takový to rčení, který asi všichni známe, že víc hlav víc ví a víc rukou víc udělá. Případně mě je velmi blízká hodnota Tymi akademie, což je cestování a mezinárodnost. Super. Ty jsi zmínil tu týmovou spolupráci a tady vlastně to probíhá stylem, že ráno prostě 13-15 náhodných lidí, kteří jsou spolu postavení do týmu a mají spolu spolupracovat najednou, mají si založit firmu a mají vlastně nějakým způsobem spolu fungovat, což je šílený a už jsme se tady taky o tom v několika epizodách povídali, vlastně jaký to bylo z pohledu těch studentů, ale vlastně teď mám jedinečnou příležitost se zeptat tebe jako kouče, jak je to z tvýho pohledu a jak se vlastně snažíš to v těch studentech podpořit? Ono je pravda, že ty týmy jsou skládaný docela uměle. Na začátku, než ty týmy jsou vytvořený, tak je to docela velká kuchařka. Jo, a je to docela věda, ale
Jak já to vidím při práci s tím týmem, když je takhle složený, tak ten začátek trošku to bolí. Ale nejdůležitější je, si myslím, ten přístup každého z nich, protože ten začátek, já si myslím, že ta cesta začíná nějakým sebepoznáním. V tenhle moment ty lidi musí být i ochotní být trošku otevřený a tomu týmu vlastně sdílet, co jsou vlastně ty jejich jako stránky silný nebo slabý, co je motivuje, jak se jim pracuje, jaký jsou jejich zájmy, co by chtěli třeba v životě dokázat. A ono to není úplně tak jednoduchý v tom týmu s 19 dalšími lidmi, který fakt vidíš a znáš jako týden nebo měsíc, ale čím dřív ten tým přejde přes tuhletu fázi, tak se opravdu pak může vydat na tu cestu, aby se opravdu stal tím týmem, protože do té doby jsou vlastně spíš jenom jako nějaká skupina, která byla jako gumičkou stažená k sobě, ale vlastně ve skutečnosti to ještě tým jako není podle té skutečné definice. Možná by bylo fajn si zmínit, co to je vlastně definice, definice týmu. To mám pocit, jsme tady ale nikdy neříkali. To je premiéra. Jak já to vidím, tak základní rozdíl mezi skupinou a týmem je ten, že tým pracuje závislí, ty lidi jsou do určitý míry závislí na sobě a pracují společně na dosažení jednoho cíle, toho týmového cíle. Což vlastně potom znamená třeba, když já jako člen týmu nesplním práci, tak to omezí i někoho jiného. Zatímco skupina je vlastně skupina lidí, kteří se spolu jako můžou scházet, můžou spolu sdílet nějaké svoje znalosti, zkušenosti, ale pokud tam není ten společný cíl, tak je fakt jako úplně nic moc jako nepojí k sobě. My tady máme vlastně dva způsoby, nebo asi jich bude víc, ale primárně napadnou dva způsoby koučování, a to je to týmové a individuální, to týmové, které probíhá na training session, a potom ty individuální, které probíhají v rámci nějakých individuálních jako schůzek. A jak bys řekl, že se tyhle ty dvě věci doplňují, případně jako na co se zaměřuješ v těch, jako jaký jsou rozdíly vlastně mezi nima, kromě toho, že samozřejmě jedno je s týmem a jedno je s jedním člověkem, ale vlastně jak se to dohromady jako, jak to dohromady spolu symbiozuje. No, tyhle ty dvě věci jsou přece jenom trošku rozdílný tím, že právě při jednom koučuju toho jednotlivce, při druhém tým. Důležitý při tom týmovém koučování je i právě nějaká ta samotná komunikace v tom týmu, jak spolu ty lidi mluví, jakou mají týmovou dynamiku, jaký mají vztahy. Tohle já potom hlídám nebo hlídám, pozoruju a snažím se potom v tom týmu rozvíjet, ale ono stále vlastně to, jak ty lidi spolu komunikují, jak spolu vychází, jak spolu spolupracují, tak furt stojí na základě schopností a dovedností těch jedinců, že? Takže potom právě ty individuální koučování se mohou a často i týkají právě toho, myslím si, že nejsem úplně dobrý v komunikaci. Můj tým mi to tohle řekl během zpětné vazby a já se v tomhle teďka chci rozvíjet, proto tady s tebou sedím na tomhletom individuálu a rád bych se teďka bavil o té komunikaci. Takže já potom s těmi jednotlivci probírám i témata, který právě tak jako nepřímo skrz ty individuální dovednosti ovlivňují tu samotnou týmovou spolupráci. Ty jsi teďka zmínil jako takový příklad tu komunikaci. Jaký jsou nejčastější problémy, jaký jsou nejčastější výzvy, se kterými sem studenti přijdou? A protože my sem vlastně přijdeme z nějakého klasického školského vzdělávání a teďka narazíme na svět, který je vlastně úplně jiný a je to samozřejmě nějakým způsobem náročný pro ty jedince, ale co je takový nejčastější, s čím se potýkají z začátku? Z toho naprostého začátku je vidět, že v té škole nejsou zvyklí jako mluvit nebo prezentovat své myšlenky. Často se třeba vůbec bojí se vyjádřit, anebo se mi stává v prvních dvou, třech training session, že ty lidi se hlásí, když chtějí něco říct, což jako na to jim přesně jako okamžitě říkám, hele, tady se nehlásíme, prostě máme spolu, konverzujeme spolu a řekni něco, co chceš říct, když to chceš říct. Takže tohle jsou největší problémy v těch začátcích a potom, když už
vlastně pochopí a navyknou si na to, že ta training session je založená na tom, aby spolu mluvili, tak možná v některých případech začnou mluvit až moc. Takže si třeba skáčou do řeči nebo nedokončují myšlenky, nenavazují na sebe, když někdo položí otázku, tak vlastně nenechají žádný prostor, aby se na tu otázku odpovědělo, a protože mají svoje vlastní myšlenky, které hnedka chtějí do toho týmového dialogu nebo diskuze hodit, takže potom se často jako skáče potom z téma na téma a není to vyloženě jako efektivní. Tohle jsou asi ty nejčastější chyby v těch začátcích. Mm-hmm. Jak to vnímám já, tak ten tým je jako nějaká jednotka a ten coach stojí jakoby trošku mimo, ale vlastně jakoby je tam, že přítomný, aby ten tým podporoval, pomáhal mu, ale vlastně tam vnímám jako dost plochou strukturu, že vlastně ten coach není ta autorita, není ten, který jakoby, je to prostě nějaký podporný pilí, což je velký rozdíl oproti klasickému vzdělávání. Jaký z tvýho pohledu vnímáš výhody a možná třeba i nevýhody toho, že vlastně tady je ta plochá struktura, coach a tým? Já si myslím, že ta největší výhoda je ta, že, no ona to možná může být i nevýhoda ve finále pro ty studenty. A to je to, že jsou sami odpovědní za svoje vzdělávání. Jsou sami odpovědní za to, co se budou učit, čemu se budou věnovat, jak ty training session budou probíhat. Takže výhoda je to v tom, že získávají takový pocit, jako že to je opravdu jejich, a potom jim na tom mnohem víc záleží, a než když bych tam přesně jako byl jako ta autorita já. Na druhou stranu je to zas o tom, jaký si to uděláš, takový to máš, takže se může právě přesně i stát, že ten tým nebude chtít tolik toho učení nebo začne hledat nějaké jako jednodušší cesty, a stále je to potom vlastně prostředí, které jim to svým způsobem jako umožňuje dělat nějaký zkratkovitý řešení, a od toho jsem tam potom já jako kouč, abych to intuitivně jako tohle vycítil a trošku v tom týmu jako facilitoval, ale stále to vlastně rozhodnutí konečný je na tom týmu samotném. Mm-hmm. Kdyby náhodou někdo na nás koukal a rozhodl se, že by chtěl být koučem, co by si doporučil z začátku těm lidem, na co se zaměřit? A já bych se zeptala asi jako jaký být, ale to je špatně formovaná otázka. Na co se prostě zaměřit, když bych se chtěla zlepšit v koučování? Ty jsi se potom trošku opravila, že to není o tom, jaký být. A to člověk samozřejmě jako moc neovlivní. Ale i tak je, si myslím, potřeba mít nějaký aspoň základní předpoklady pro to, aby člověk mohl fakt dělat toho kouče. A to je rozhodně umět aktivně naslouchat a klást otevřené otázky. A potom další věc, kterou aspoň já vnímám, že je fakt jako extrémně důležitá, je umět být přítomný teď a tady. Když jsem totiž na tom koučování, tak celý to sezení, celá ta session je vždycky o těch druhých. Takže pro mě tohle je právě vyjádření těch hodnot toho respektu, že jsem tady teďka s tebou, mluvím s tebou a fakt tě vnímám. Poslouchám, co říkáš, vidím tě, jak to říkáš, a přesně na tohle jako reaguju. Což je potom taky další, nebo jedna z překážek, který potom bránějí tomu být coach nebo být dobrý kouč, a jak já bych to asi řekl, a to je, že je taky potřeba upozadit sám sebe, upozadit svoje ego, protože vždycky právě přesně ten předmět toho koučování, té session, bude takovej, jaký ty si přeješ, nebo jaký ten tým si přeje. Ne, jaký já chci, aby, ne, jak já chci, aby to probíhalo, ne, jak já chci, k jakým výsledkům chci, aby došli. Ať si jako vlastně jde tou svojí cestou, ať si tu cestu vůbec najde. Ale jak poznáš, jaký ten tým je? On vlastně tady Krištof a podle mě i možná Bejty to zmiňovali, že oni byli ten lidský tým, že oni nebyli ten high performance tým, a což je takový to základní rozdělení, který my tady používáme. Ale jak vlastně poznáš, jako, jaký ten tým je a kam bude směřovat? To je dobrá otázka. Poznává se to docela složitě, nebo aspoň ne hned na první dobrou. Ale
tohle se projevuje právě potom postupem času. Jde o to, jaký ten tým dělá rozhodnutí, vlastně jaký má hodnoty, podle jakých se řídí, podle čeho postupuje právě jako dopředu. Ukazuje to vlastně celá ta týmová dynamika, jaký k sobě mají vztahy, jestli jsou fakt radši jako osobnější a přátelštější, nebo jestli je pro ně důležitější ten výsledek, aby po sobě jako šlapali, nebo ne. Zároveň k tomu třeba využíváme teďka právě i ten Predictive Index, protože máme Predictive Indexy každýho zvlášť. Ten Predictive Index zvládne udělat i jako týmový profil, takže podle toho poznáme, jestli ten tým přemýšlí spíš jako inovativně, takový to kreativní myšlení, nebo jestli mnohem víc těch jednotlivců je spíš pro nějakou, jak to říct, jako analýzu a tu kontrolu, nebo jestli jsou tam lidi zaměřený právě přesně víc na ty vztahy, nebo tak. Ti dám hypotetickou otázku. Ty mám nejradši. Představ si, že máš tým a 2/3 těch lidí by tam chtěli jít tím high performance stylem. Prostě většina chce jít tímhle tím způsobem na ten výkon jet a víc jakoby profesionálně a ty výsledky. Máš tam menší část lidí, kteří by chtěli být ten lidský tým, vlastně tyhle ty věci moc jako neřešit, primárně si to jako užít a budovat se jako osobnosti. A ta menší část je hlasitější, jsou to ty dominantnější lidi, jsou to ty průbojnější, takže vlastně tenhle ten názor prosadí jakoby do většiny, ačkoliv většina by chtěla být ten high performance tým. Jak bys tohle to jako coach řešil? Já jako coach tak se takovýhle věci snažím neřešit, dokud to ten tým se snaží řešit sám, ale je pravda, že na neštěstí si myslím, vždycky v týmu právě vyhrává ta hlasitější část. I když to může být jako menšina, ale jsou hlasitější. Takže v tenhle ten moment by nejdřív šli pravděpodobně tou přátelštější rovinou, ale zase tohle by potom začalo vytvářet nějaký frustrace v té druhé části, takže potom by se zase začalo ozývat jako ta druhá část. A ono je možná i trošku nešťastný to vyloženě takhle jako rozdělovat, protože i tak je v týmu potřeba mít nějaký balanc. Ideální by bylo, kdyby právě jako tam bylo od každého něco, protože potom člověk zaměřený na výsledky, člověk zaměřený na vztahy, tyhle ty lidi budou mít jiný silný a slabý stránky. A ta spolupráce je právě přesně o tom tyhle silné stránky v sobě objevit a dokázat využít v tom týmu tak, že někdo jiný svými silnými stránkami vykryje moje slabiny, takže se vlastně ve skutečnosti potom doplňujeme. Takže ono to vlastně nemusí být vyloženě špatný a je potřeba o tomhle hodně mluvit. Bude to asi náročný téma, je to často takový jako citlivý, je potřeba v tomhletom být dost otevřený, hlavně umět přijmout i ostatní názory. Být otevřený a snažit se najít nějaké řešení, které bude win-win, což bude win pro všechny. Přece jenom jsme prostě z jednoho týmu, jsme z jednoho klanu, kmene a jde nám přece o to samý, že jo? Tak pojďme si neházet klacky pod nohy, ale pojďme prostě udělat nějaké řešení, které bude fakt jako vyhovovat oběma a dovede nás tam, kam chceme. Mm-hmm. Mně přijde, že teďka jsme zabrousli do takových, jako, jak říkáš, takových citlivých, takových jako těžších vod, tak tam ještě chvíli zůstaneme. Když se ten tým dostane do nějaký situace, která není příjemná, ať už je to tyhle ty právě spory, nebo ať je to třeba, že se jim dlouhodobě nedaří dosahovat těch výsledků, který by chtěli, jaký máš jako coach oblíbený páky, jak v těch lidech probudit tu motivaci pokračovat dál? Já si troufnu říct, že vyloženě nejsem ten typ kouče, který by kohokoliv motivoval. Mm-hmm. Jak mi řekla Gabča teďka přednedávnem, naše headcoachka, ahoj Gabča, že vnější motivace je jako smrad, stačí otevřít okno a je pryč, tak já věřím ve vnitřně motivovaný rozvoj, ve vnitřně motivovaný vzdělávání, protože ty motory, který každýho ženou, prostě musí jako žhnout zevnitř. A pokud tohleto v sobě ty lidi mají, tak věřím, že budou schopní jít dál i přes tyhle ty překážky. Takže já jako v té první stanci jako coach nepoužívám vlastně žádnej ten nástroj a jsem pro ten tým v tenhle moment spíš fakt jako přítomnej, čímž jim říkám, hele, jsem tady a to, co se tady děje, je to v pořádku, já to vidím a tohle se
stává, jo? Není to nic, co by nebylo běžný. Tohle si jako zažije asi každý z těch týmů. Pak jde o to, jak moc to ty lidi chtějí řešit, nebo jak moc mají teda sami té odvahy jít dál, protože pokud ne, tak to je moje další možná silná stránka. Já jsem dobrý v... Já tomu říkám, jako, že jsem takový apokalyptik. Takže když se věci ubírají jako špatným směrem, tak já si dokážu představit ten úplně nejhorší scénář. A tak nechce přece dopadnout nikdo. Takže využívám asi spíš toho. Jestli to chápu správně, tak ty jsi schopný těm lidem vylíčit ten nejhorší možný scénář a říct jako, tak takhle nechcete dopadnout a tak v nich zažihnout vnitřní motivaci. Jo, to je taky. Super. Ale hlavně oni si to často i uvědomují sami, což tohle je právě super. Protože nikdo nechce trávit čas v toxickém prostředí. Nikdo nechce trávit čas s toxickými lidmi. Nikdo nechce dělat toxickou práci. A právě jakýkoliv potom jako nesoulad v tom týmu, i když je malej, tak může začít jako bobtnat a pak se tam postupně tyhle ty věci začnou objevovat a všichni v tom týmu i já to jako začneme cítit, jako to, že nám tam není tak, jak bývávalo. Není to úplně příjemný, třeba netěšíme se na ty training session, netěšíme se, že uvidíme ostatní. A tohle je právě takový jako první indikátor, kdy je potřeba s tím něco dělat. Já bych se možná ještě vrátila na chvíli k tobě a k tvojí osobní cestě jako kouče. Jaký vnímáš, že byly ty největší překážky nebo ty největší výzvy, které jsi na své cestě doteď potkal? Případně pořád potkáváš? Moje největší překážka k tomu stát se koučem, už jsme o tom mluvili, bylo na začátku asi to umět upozadit sám sebe. Já když jsem tady teda začínal jako týmový kouč, tak jsem toho dělal i jako jinou práci a to byla pro mě prioritnější. Takže vlastně jako druhý největší, takhle jako možná spíš zlom než překážku, jak vnímám to rozhodnutí, kde jsem si řekl opravdu, jako tak jo, já budu kouč. Protože ono to bylo složitý právě proto, že od toho momentu jsem viděl, že vždycky už se všechno bude točit kolem těch ostatních. S tím souvisí i to, že ten kouč by měl mít nějaký přirozený zájem o ty lidi. Že by mu mělo záležet na jejich nějakém well-beingu, na jejich budoucnosti. A ono možná ve finále nejtěžší bylo tohle si přiznat, protože i tak jsem si myslím, že to jako v sobě vždycky někdy jako měl, protože já vím, že moje seberealizace přichází s tím, když se seberealizujou ostatní. Když se seberealizujou ty lidi kolem mě a já to vidím a snad doufám, že je to z nějaký části i právě díky mým zásluhám, díky tomu, že jsem někdy položil jednu šikovnou a správnou otázku, která ty lidi dovede k úplně jinému způsobu přemýšlení a tohle jim dokáže potom změnit vlastně celý mindset a i celý život. Moje další otázka bude směřovat naopak k těm pozitivnějším věcem. Jaký jsou tvoje oblíbené aspekty tvojí práce? A já už jsem o tom asi taky mluvil. Pro mě je nejlepší to, když vidím, že se lidi věnují něčemu, co je fakt naplňuje. Je to na nich hrozně znát, protože v tenhle ten moment fakt jako vyzařujou energii a potom při každém tom setkání, který spolu máme, tak ta energie se přenáší. Takže potom jsem i já nabitej energií a je to takovej potom nekonečný cyklus. Snažím se vnášet do toho koučování pozitivitu a hrozně mě těší, když pak jako fakt lidi přemýšlí pozitivně, když nepřemýšlí nad problémy, ale nad tím, jak to teda zvládneme, pojďme na to, když mají tu odvahu. Takže pro mě je právě přesně nejlepší kontakt s těmi teampreneury, s těmi týmy, když jsou na těch svých vrcholech, naopak mě to hrozně vnitřně jako bolí, když vidím, že se jim zrovna teďka aktuálně nedaří, ale i takový situace jsou důležitý, protože když spadnu dolů, tak to je přesně ta příležitost, kdy to můžu využít jako odrazový můstek a znova se dostat nahoru a ještě vejš, než jsem byl předtím. Takže i vlastně tyhle ty momenty jsou důležitý a i když nejsou často příjemný, tak se snažím je užívat, protože vím, že povedou k té lepší budoucnosti, k lepším zítřkům. Připravuješ se nějak na svoje koučovací session, ať už je to training session, anebo ty jeden na jednoho? Jo, jasně. Ale není to tak vyloženě jednoduchý asi na vysvětlení, protože ta příprava z mojí strany probíhá na několika úrovních.
Co se týká zrovna třeba té training session, tak můj tým má ve zvyku posílat dopředu přípravu, kde je napsaný, jaký teda budeme mít téma, jaký bude cíl té training session, proč vůbec máme takovýhle téma, chceme dojít k takovýhlemu cíli. Stejně tak tam často bývá třeba i agenda a potom vlastně příprava, co lidi mají udělat předtím, než na tu training session přijdou. Takže jako první dělám to, že se teda na tohle podívám a pokud tam je v té přípravě podívat se na nějaké video nebo tam jsou nějaké odborné pojmy, které neznám nebo který už jsem slyšel před hodně dávnou dobou a už si nejsem jistý, přesně znamenají, tak si je připomenu. Takže abych byl jako v obraze na té training session, takže tohle je jedna část z toho, jak se připravuju já, ale je to ta minoritní část. Jako coach se potom totiž připravuju ještě trošku jinak než ty týmy samotný a to je, že snažím se dívat tou optikou těch procesů, které se dějou na pozadí, aniž by si to ten tým třeba často uvědomoval. A to si můžeš představit asi tak, že když se právě podívám na tu přípravu, dokážu si představit ten kontext, tak jako zavřu oči a jako film si přehraju to, co se na té training session stane. A říkám si, ta příprava je takováhle. Jak ty lidi přijdou připravený? Co budou mít připravený? Bude to nějaká konkrétní znalost nebo budou mít jenom strukturované své myšlenky? Jaká bude nálada v tom týmu? To se odvíjí od aktuální atmosféry, jakou ten tým má, nebo od kultury. Tady si říkám, jaká tam bude nálada, až se tam sejdeme. Kdo tu training session vede? To taky dost ovlivňuje potom celkový to sezení. Jak ta training session bude začínat, když tam je agenda? Jak využijou tu svoji přípravu, jak si myslím, že jim to bude připadat přínosný, jak je to bude bavit, jaká tam bude flow, jestli vůbec se dostanou do flow. A snažím se vlastně dívat se na to z toho vyššího pohledu pro vlastně celkový užitek, aby potom z té training session opravdu odcházeli s pocitem, že to byly efektivně strávené 4 hodiny, kde se toho naučili dost, naučili se to, co potřebovali a to, co se naučili, tak opravdu využijou v těch svých projektech nebo při práci na sobě nebo pak bude záležet na tématu, ale aby teda to bylo i přínosný. A potom tohle je právě ta větší část mojí přípravy a potom je tam taková poslední možná zmínka, nebo co je asi potřeba za mě teďka zmínit, je ta, že ty týmy tady mají časově omezený část, horizont. Víme, že přijdou do prváku a ve třetíku končí. Jsou to nějaký 3 roky, během kterých by každý z těch jednotlivců v tom týmu i jako tým měli dosáhnout nějakých výsledků, měli se naučit nějaký konkrétní věci, takže ale není vlastně vyloženě předepsaný, v jakém pořadí se třeba ty věci mají učit. K tomuhle využíváme třeba skill profile, je to profil dovedností 21, dovedností, který věříme, že lidi budou potřebovat pro život, pro podnikání nebo pro vlastně jakoukoliv práci, kterou si do budoucna vyberou, ale jakým způsobem ten skill profile budou naplňovat, jestli se nejdřív zaměří na tenhle skill a potom na támhle ten, nebo to vezmou vlastně od konce, je to vlastně potom jedno. Každý z nich může mít svoji vlastní cestu, ale ten konečný obrázek by měl být stejný. Takže potom se vlastně i na to dívám z toho dlouhodobého pohledu těch 3 let, kde už jsme byli, o čem už jsme se bavili a co by bylo právě potřeba doplnit dál, abychom byli ve třeťáku, na konci třeťáku tam, kde opravdu máme nebo chceme být. Mm-hmm. Vnímal jsi někdy jako coach, že ti dělá problém vlastně stát vedle toho týmu, jak jsem popisovala, že ten tým je vlastně nějaká samostatná jednotka, ty jsi tam takový ten podporný sloup, jestli jsi někdy vnímal, že to je problematický pro tebe nebýt toho součástí? Jo, určitě. My to jako coachi máme ve zvyku říkat, že coach je a není součást týmu. A potom to je a není doplňovat podle toho, jak se nám to hodí. Ale mě to je vždycky nejvíc líto takových těch momentech, kdy tým zažije fakt nějaký úspěch, kdy se veze na té vítězné vlně a já jako coach nemůžu vlastně říct, že to je moje zásluha, protože i když můžu mít občas podnětný
názory, připomínky nebo otázky, které je nasměrujou, tak stejně tu tvrdou práci dělají ty týmy a ty jednotlivci sami. Takže já to furt vnímám, že vlastně všechny ty úspěchy, které jsem pod svýma rukama viděl, že ve skutečnosti jako nejsou moje. A naopak potom mám takový blbej pocit, že to, co se děje špatného, když se nedaří, když se zrovna pohybujeme takhle po tom dně toho jezera, tak pak naopak si říkám, tyjo, není to náhodou moje chyba, mám takový trošku pochybnosti, jestli jsem neměl před 2 měsícema udělat něco jinak, aby se tam ten tým třeba nedostal. Takže hlavně z tohohle důvodu bych si přál, nebo díky těm úspěchům bych tam často chtěl být, kvůli těm neúspěchům bych tam často, jsem rád, že tam nejsem, ale jo, je znát, že ta pozice, jak stojí trošku mimo, je občas zvláštní, protože stejně pak to řeší i takové otázky, nebo vlastně to neřeší ty otázky, třeba máme team building, jsem součást týmu, budu na team buildingu, měl bych tam být nebo ne? Tým jede někam na výlet, jede do zahraničí, měl bych tam být nebo ne? A potom je to občas takový jako neurčitý, kde asi možná já spíš, já sám pro sebe tohleto nevím přesně, jak... To zní hrozně náročně. Jak se s tím vyrovnáváš? Nebo jak s tím pracuješ? To je možná lepší otázka. Já se snažím přemýšlet pozitivně, že si potom možná jako sám říkám, že jo, ten tým je úspěšný díky mně a když není úspěšný, tak za to si můžou sami. Převracíš to moje myšlení nad tím. Snažím se převrátit to svoje myšlení, abych se tím neutrápil sám, případně jsem člověk, který je zvyklý nějaký sebereflexe a přijímat jako zpětnou vazbu, takže když si fakt nejsem jistý, tak se toho týmu prostě zeptám, přece jenom jako i když občas stojím mimo ten tým, někdy tam jsem, tak spolu máme jako otevřený, často i jako blízký vztahy, takže vždycky můžu jako přijít a zeptat se jich. Potom vlastně na základě toho si tvořím nějaký obrázek a nebo spíš se připravuju na nějaké jako budoucí situace, abych příště věděl, co mám nebo nemám dělat, abych věděl, jestli to potom opravdu je nebo není jako moje zásluha nebo příčina. Mm-hmm. Ty jsi teď zmínil, že s nima máš blízké vztahy, což dává smysl vzhledem k tomu, na jak intenzivní rovině spolupracujete, ať už je to na té individuální nebo na té týmové úrovni. Daří se ti oddělovat to, jakoby ten osobní život a práci? Netaháš si práci potom domů? Často jo. Bo dlouho jsem to dělal. Já spíš mám ve zvyku říkat, že moje práce je můj koníček, můj životní styl, protože fakt mě to baví a jsem schopnej trávit čas v práci od rána až do večera a jet domů se jenom vyspat. Ale je pravda, že mě to dost ovlivňuje třeba tím, když se připravuju na tu training session, tak to dělám jako v jeden čas v jednom místě, ale stejně mě pak občas něco někdy napadne. A to může být přesně, když jsem venku mezi lidma, nebo když bych měl být doma relaxovat. Takže, ale jako zároveň nechci tu myšlenku jako ztratit, takže se zpátky vrátím myšlenkovým procesem do toho, k té přípravě nebo k té training session, k tomu týmu samotnému. No a potom, když už tam jsem, tak to zase jako jen tak rychle nepustí. Takže je to v celku náročný, ale snažím se s tím pracovat, snažím se to přesně oddělovat, takže když jsem v práci, tak jsem v práci a když jsem doma, tak jsem doma. Myslím si, že v tomhle je fakt důležitý oddělit si ty dvě samotné místa, protože jsem často i využíval home office, je to samozřejmě jako příjemný, ale když pracuju doma, tak to jde úplně přesně proti veškerým jako smyslu tohohle jako work-life balancu nebo work-life harmonie. Teďka to odděluju přesně těma konkrétníma místama, ale i tak mě to ovlivňuje spíš potom tak, že to už budu teďka mluvit spíš o nějaké jako profesní deformaci, že
Jsem zvyklý s lidma interagovat hlavně v otevřených otázkách, abych jako podporoval jejich způsob přemýšlení a náhled na věc, vidět věci z jiných perspektiv nebo získávat jako nový nápady. Ale tohle mě v osobním životě hodně ovlivňuje. Třeba s přáteli jsem si začal všímat právě takového trendu, že často potom moje interakce s přáteli je přesně taková, že já poslouchám, co říkají, vnímám je, a potom se na něco zeptám a potom poslouchám, co říkají a vnímám je a pak se na něco zeptám. A potom vlastně odcházíme s tím, že mi říkají, tyjo, teď mi vlastně neřekl nic o sobě. Říkám, já vím, no. Ale takhle už to teďka jako mám a mě, já už jsem to vlastně fakt jako přejal jako teda ten životní styl a vnímám to tak, že život se netočí kolem mě, ale právě kolem těch druhých, takže... Nebo aspoň teda můj svět. Pro tebe připravenou takovou zákeřnou otázku. Nebo mně připadá zákeřná, nevím, jestli i to na tebe bude. Mě by zajímalo, jak vůbec hodnotíš úspěch svých studentů. Protože tady u nás jakoby úspěch, že jo, je takový jako relativní pojem, není to prostě, kdo vydělá nejvíc, není to, je to prostě takový jako pojem, který si vlastně každý sám definuje pro sebe. Takže co je to pro tebe? No, ty si to možná zodpověděla sama teďka v tom závěru. Velký indikátor pro mě je ten, jak úspěšný se vnímají vůbec ty téčka nebo ty týmy. Pokud věří, že jsou úspěšný, nebo pokud si nastaví tu svoji jako definici úspěchu, to, co je jejich cílem, čeho chtějí dosáhnout a pak toho fakt dosáhnou a považují tohle za úspěch, jsou z toho jako nadšený, mělo to pro ně jasné výsledky, zlepšilo jim to náladu nebo celkově energii v tom týmu, tak potom to vnímám, že ano, to úspěch byl. Ale z té pozice týmového kouče si myslím, že ten největší úspěch, ke kterému bych měl jako týmový kouč směřovat ten tým, je k tomu, aby mě nepotřeboval. Já tam jsem totiž často právě proto, abych jim otevíral nový způsoby myšlení nebo úhly pohledu, jak se můžou dívat na věci, aby dokázali přicházet s novými nápady, s nějakými neotřelými myšlenkami, nebo jak propojit věci mezi sebou. Jo? Stejně tak, abych je tak trošku třeba i dotlačil k nějaký sebereflexi, uvědomovat si své nedostatky, uvědomit si nějaký překážky nebo rizika, jaký limity, se kterými se potýkají a potom, aby byli ochotní tohle vůbec řešit a potom měli dostatek odvahy a vůle k tomu, aby opravdu tu věc řešili. A já vnímám, že právě tím mým největším úspěchem je a bude to, když tohle ten tým bude schopný dělat sám. Vycházím z principu, který jsem jednou právě slyšel na začátku své kariéry a tak nějak se ho právě díky tomuhle doteď držím. A to je to, že kouč v tom týmu dělá to, co ten tým neumí, dokud se to nenaučí dělat právě sám. Takže v momentě, kdy mě nebudou potřebovat, tak si myslím, že to bude pro mě jako největší kompliment. Jak vnímáš budoucnost inovativního podnikání tady u nás v České republice? Podnikání celkově. Podnikání celkově. Mně to přijde, že teďka celkově ty trendy směřují dost k technologiím a digitalizaci, případně k nějakému udržitelnému rozvoji. Takže já věřím, že ta budoucnost pro Českou republiku je zářná. Právě díky těmhletěm trendům zároveň jako, že Česká republika mi přijde, že je docela silný hráč na poli nějakých startupů nebo podnikatelských inkubátorů nebo akcelerátorů, takže a stát to podporuje. Takže já věřím, že tahle ta doba podnikání přeje, je dost oportunistická a do budoucna věřím, že, nebo tak nějak možná spíš doufám vnitřně, že bude třeba kladený i větší důraz na nějaké jako zelené technologie a právě na tu udržitelnost jako takovou. Máš ještě něco, co bys chtěl vzkázat našim posluchačům na závěr? Já mám v hlavě vždycky, nebo mám od té doby, co jsem týmový kouč, protože jsme se bavili teďka celou dobu, tak mám v hlavě
a citát, že pokud chceš změnit svět, tak první změň sám sebe. Takže hlavně se mějte rádi a dělejte, co baví. To mi přijde nejdůležitější do dnešního hektického života. A dělejte, co vás baví, co vás zajímá. To už jsem říkal. To nevadí, toho není nikdy dost. Opakování matka moudrosti. Tak jo, Tome, já ti moc krát děkuju za krásný rozhovor. Já děkuji tobě. Děkujeme i vám, naši milí posluchači a diváci, že jste nás doposlouchali až sem. Děkujeme Provozně ekonomické fakultě ČZU za to, že můžeme využívat tyhle ty krásné prostory. Děkujeme Vojtovi a Martinovi, našim mistrům zvuku, a taky Minni, která se na nás směje za kamerou, která nám tady dneska pomáhala. A mějte se krásně a uvidíme se u další epizody. Tak ahoj. Ahoj.